Pane Frťo, gratuluju k výhře a gratuluju k dobrému odhadu. Před zápasem jste říkal, že nás čeká urputný bojovný soupeř a trefil jste to na 100%, že jo? Tak my jsme věděli, že Blansko hraje náročně agresivní fotbal s vysokým pressingem a kluci si myslím, že do toho zápasu vstoupili výborné, hlavně v prvních 30 minutách jsme si vypracovali 2-3 golové příležitosti, ale i když ten vstup do druhého polčasu nebyl optimální, že jsme umožnili i domácímu týmu dovedení, tak víra ve své síly nám opět přinesla ovoce v podobě 3 bodů. Ten úvod zápasu mě připomněl malinko některé zápasy z minulé sezóny, kdy jsme vlastně na začátku měli převahu, pak jsme nedali gol, neprojevili jsme ji do skóre a znervoznili jsme, malinko jsme nechali soupeře hrát. Teďka to bylo jiný v tom, že vlastně na konci jsme ukázali tu sílu, souhlasíte? Tak já bych ani neřekl, že bychom nějak znervoznili, ale domácí postupem času získali taky trošku víc sebevědomí a ve druhé půli se myslím ten zápas rozhodl, když oni nastřelili břevno a my jsme dokázali dát gol na 1-1 a pak jsme byli odměněni tím trestným kopem, kdy i v některých těch přípravách na utkání říkám, že tyhle utkání rozhodují standardní situace. My jsme dneska nekopali nějak hodně rohu a nebo ten jeden trestný kop, který jsme měli, jsme fantasticky zužitkovali, takže jsou to nesmírně zase cenné 3 body ze hřiště soupeře a za dva dny na to vletíme znova, takže teďka se musíme dát dohromady, protože kluci jsou pokopaní, určitě to stálo spoustu sil a musíme se znova maximálně koncentrovat na nejbližší domácí zápas. No, obraz hry před tím naším vyrovnáním trochu změnilo, jednak střídání, jednak změna rozestavení na 3-5-2, za to se pochválíte? Ne, vůbec ne. Já je celá výjimečně, kdy chválím kluky, potažmo sám sebe, to vůbec ne, ale zase se jako potvrdilo, že když chcete něco s tím vývojem utkání udělat, tak my jsme vlastně už minulý rok ten systém nebo to základní rozestavení praktikovali a jsem rád, že jsme tím soupeře trošku zaskočili a je to znova impuls a krev dožil, aby jsme pokračovali v tom, co jsme si nastavili.